Krásné šaty a modelky, hudební a světelné vystoupení, příjemná atmosféra a možnost přispět na dobrou věc. To byl první benefiční gala večer spolku Dobrovolně. Město Štětín může být pyšné na přibližně 40 člený organizátorský tým, včetně 15 modelek. A co bylo na programu? Naladil nás Jakub Koch krásnou písní, pak vlastně pan Mikulský, který je tady dneska jako dobrovolník, ač je to profesionální moderátor, tak dneska je tady jako dobrovolník. Uvítali jsme se tady, přivítali, proč vůbec jsme tuto akci konáme, jako náš spolek Dobrovolně. Partnerem hlavním je společnost firma Axis a dalšími partnery je město Štětí a Mondy. Hlavním bodem programu byly dva bloky módní přehlídky. Diváci se ale nedočkali extravagantních rob od luxusních návrhářů. Z mola se na ně usmívaly modelky dobrovolnice ve slušivých denních oděvech a v druhém bloku dokonce ve společenských šatech. O veškeré oblečení se postaral místní obchod s módou. Dneska tady sloužím jako modelka. Byla to taková rychlá akce, fakt jako, myslím si, že se tady všichni užíváme na maximum. Určitě ty modely, co jsem měla já na sobě, bych si jako v klidu koupila, jsou fakt nádherný a všechny ostatní, co měly holčiny, tak taky doporučuji. Mám tady funkci takového trošku jako dohlížeče na to, aby modelky chodily přesně tak, jak by měly. A holky jsou strašně šikovné. Když jsme začali, tak to bylo, takový byli nejistý a myslím si, že předvedli úplně skvělou práci. Žena je květina a tou květinou by měla být. A proto by fakt měli o sobě pečovat. Moda je hravá a každý den, každou hodinu by mohly být úplně jiný. A prostě o tom je móda. A tady to je oslava módy. A i móda umí v rukou spolku Dobrovolně pomáhat. Předváděné oblečení všichni šperků totiž bylo po přehlídkách připraveno k odkoupení. Výtěžek podpoří paní Renatu Nožičkovou. Pojďme si její osud připomenout v krátkém sestřihu. Jmenuji se Renata Nožičková a od narození trpím spinální svalovou atrofií. To je nemoc svalů, kdy ubývá svalová hmota a ztrácí se veškerá síla. Mám problém vyjíždět ven, když je extrémně zima nebo extrémně teplo, protože ruce mi přestanou úplně fungovat. Fungují mi málo, ale přestanou úplně. A tak potřebuju doprovodný joystick, to znamená, že člověk, který se mnou jde pěšky venku, tím joystickem bude můj vozík řídit, když já to nezvládnu. Myslím si, že nikdy není pozdě udělat nějaký dobrý skutek, takže když to pro mě lidi udělají, budu moc ráda, moc jim za to předem děkuju. Díky příspěvku z gala večera bude pro paní Nožičkovou potřebné vybavení opět o trochu dostupnější. Za realizaci večera byl spolek Dobrovolně rád poděkoval dobrovolnici Libuši Holé za kadeřnickou pomoc skupině Vox Luminas, všem z organizačního týmu a samozřejmě návštěvníkům. Ta myšlenka vzešla od našich přátel Leoše a Jany, který mají firmu Odehnal z Rychnova nad Kněžnou, kde pořádají takové přehlídky. I dneska na otočku sem jeli, aby nám pomohli to tady uspořádat organizačně. A tak vlastně to ty zepšováky nám tady předali. Já jsem za to moc ráda a ta myšlenka teda patří a velký dík do Rychnova nad Kněžnou. A své díky vyjádřila zpěvem i sama Renata Nožičková s přítelem. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová.